Rybní košinář je jedním z nejstarších na Bolevecké rybniční soustavě. Hned pod košinářem najdete městské sádky. Právě na městské sádky pod košinářem chodí plzeňané každoročně pro svoji vánoční rybu a pořídit tady mohou také vánoční stromek. Košinář je rybochovným rybníkem. V současnosti je po úplném odbahnění. Je i krásný krajinářsky, protože krásně doplňuje tady tu krajinu vlastně polí a louček kolem Bolevce. Rybník má nové zařízení výpustné, kašnu. A na košináři najdete i další novinky. Je to hlubinný vrt 100 metrový, který slouží jako havarijní zdroj pro zásobování občanů v havarijních situacích vodou, která je užitková, ale v nouzi by teda byla i upravitelná na vodu pitnou a hlavně nám slouží i jako zdroj vody pro zlepšení vodnosti boleveckých rybníků, hlavně velkého boleveckého rybníka. Košinář se nachází v jeho bezprostřední blízkosti. Bolevák je pak největším rybníkem bolevecké rybniční soustavy. Ten název košinář zřejmě je odvozen od košíkaření, od košíkářských vrb, které tady kdysi byly na hrázi, takže ten název je zase místní a vyplývá z toho, že tady něco zvláštního rostlo. Tady ta podzemní voda, která napájí jak tedy košinář, tak potom velký bolevecký rybník, je silně železitá. Tady vůbec je voda s vysokým podílem železa, ta spodní teda, ta hlubinná voda. Takže je to i docela dobré pro celkový chemismus tady rybníků, hlavně i velkého boleveckého rybníka. Okolí rybníka láká nejen k procházkám, ale okolní cesty jsou oblíbené cyklisty a také inline bruslaři.